Představte si, že mám okno. Teda, ne, že bych nevěděl, co říct. Takhle, já vlastně okno nemám. Já mám zatím jenom otvor a do něj to okno potřebuji vsadit. Ovšem, u toho použiju takovou převratnou novinku. Co to je? To nám řekne pan Neubauer. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. To je nějaká páska, nebo co to je? Ano, to je komprimovaná, impregnovaná páska a je to nejmodernější systém pro těsnění oken v dnešní době. Bavíme se o ukotvení, anebo i o těsnění toho okna? Tak bavíme se hlavně o těsnění toho okna, to znamená, oknařská firma nejprve celý rám tímto těsnícím systémem olepí, potom ho vsadí do otvoru a ukotví. Páska následně vyplní veškeré spáry, i včetně nerovností okolo toho okna a vytvoří dokonalé těsnění kolem celého okenního rámu. Tím dojde k dokonalému spojení okna s domem. To znamená, jestli to dobře chápu, čistě jako kutil, nahrazuje to jako montážní pěnu? Ano, nahrazuje to plně montážní pěnu. Montážní pěna je vynikající materiál, nicméně pěna se používá pouze pro utěsnění a vytvoření dokonalé tepelné izolace. Aha. Nicméně více od pěny nemůžeme očekávat. Dobře, ale pořád je tam nějaký ten princip, že ta pěna tu tam nastříkám, ona nabide a drží to okno. Aspoň přesně. Po nějakou chvíli, ale tady zatím ten princip nechápu. Přesně tak. Tato páska se dodává v přestlačeném stavu, to znamená, je stlačená zhruba na pětinu jejího původního objemu. Ano. A poté, kdy ji naaplikujeme do toho otvoru, tak ona sama expanduje a otvor dokonale vyplní. A to už je tady trošku vidět, jo? Ona jako zvětší nebo ten svůj objem. Tady už to začíná expandovat, nicméně jsme tak zhruba na třetině té expanze. Ta expanze bude pokračovat a ta páska vyplní všechny nerovnosti a všechny trhliny a spáry okolo toho okna. Dobře, ta páska je samolepící, nebo k tomu potřebuje ještě nějaká lepidla? Ne, ta páska je naprosto samolepící, je zde samolepící vrstva. To znamená, jakmile ji na to okno přilepíte, tak už ji nikdy nesundáte. Jo, to je vyzkoušený, to se ví. Určitě, to lepidlo je velmi, velmi silné. Jo, je to akrylový typ lepidla, to znamená, ona ta lepivost nabíhá zhruba během 24 hodin, prostě je to na 100% a už se to nedá jakoby odstranit. Jo, a tím pádem je zajištěna dokonalá fixace té pásky na okno. Jestli to dobře chápu, použiju tu pásku a už potom nemusím pěnit. Je to přesně tak. Tato páska to je kompletní těsnicí systém. To znamená, pokud vy použijete tuto pásku, tak nemusíte už nic pěnit. Pěna se na stavbě vůbec nepoužije. Nemusíte čekat na vytvrzení pěny. A co je hlavní, je to, že tato páska, ať se to nezdá, poskytuje 3 stupně těsnění. Jeden z exteriové strany, kde nám těsní ta páska proti dešti. Ta prostřední část, ta funguje jako tepelná izolace a tato vnitřní část, ta funguje jako izolace proti průniku vodních pár z interiéru. Pane Neubauerovi, moc krát vám děkuji za představení této novinky. Mějte se hezky, nashledanou. Díky, nashledanou. Mimochodem, teď mě napadá, že okna třeba můžou být i dřevěná, nemusí být jenom plastová. A taková dřevěná okna občas potřebují natřít. Čím, to vám teď řekne moje sestra Adela.